Tak jedeme opět v novém roce na kafe. Klasická cesta do nového města. Ano, a já bych asi chtěl, nebo než začneme si povídat, jako by my dva, tak bychom asi měli říct, že... Že jsme si vzali některé vaše připomínky k srdci a nejedeme pozadu, jedeme popředu a už to ani nebude matoucí snad v tom skle vzadu. Protože psalo hodně lidí, že se jim z toho dělá blbě. A já jsem teda rád, že jsou takhle schovývaví, že napsali, že se jim dělá blbě kvůli tomu odrazu, co tady byl. A myslíš, to je z našeho povídání. A tak jsme si sem dali jenom pro fajnšmekry technický, co jsem měl zrovna po ruce, tak to je akustická pěna. Takže my vlastně máme teďka youtuberský studio. Vlastně. Lépe by se nám měl jako ten zvuk odrážet. A... No, ono by ho to mělo pohlcovat. No, a je to spíš tak jako upřímně řečeno na efekt. Jde o to, že jsem to prostě zrovna měl v práci. Po ruce. Jo, takže, ale máme prostě takový studio. No a já bych ještě, než začnu teda si povídat to, co nás dneska zajímá, tak fakt bych hrozně chtěl poděkovat. Já si myslím, že bychom vůbec nečekali, že bude takovýhle o to zájem a že by to někoho bude bavit. Takže jsem strašně rád, že jste nám napsali různý náměty, protože už přišlo hodně třeba i jako námětů, o čem by se chtěli lidi bavit. A jsem hrozně rád. A už teďka cítím, že už jsem ukecanej, tak možná už začneme se bavit o tom, co teda tě zajímá dneska. No, co mě zajímá, jako pořád mám pod kůží tu písničku, kterou vlastně zveřejnila Uprkovka Hradecká, Základka. A teďka mám tu melodii, ale jako nejsem zdatná, co se týká hudby. No, řekl bych, že bude pro diváky určitě daleko lepší zážitek, když jim dáme odkaz, než když by se to teďka zpívali. Tak to 100%. Ale pravda je, že teda mě to zní v uších pořád a čím dál víc se mě líbí ten text. No, to je právě to, že jako prvotní bylo takový vůbec ten počin, že teda to je autorská tvorba, to znamená, že jako učitelé, nebo konkrétně jeden učitel složil hudbu a další přispěli textem, ale i teda natočili video, který tuším, že je 3-4 minuty, ale musí zatím být neskutečná práce. Jsem pyšná, že teda tam vystupuje moje bývalá studentka v hlavní roli, musím říct. No a máš pravdu, že ten text jako není povrchní, opravdu, když se nad tím člověk zamyslí, tak jako naráží na takové ty věci, se kterými by se mělo podle mě v té škole pracovat. Přímě řečeno, ten text je, já, z mého pohledu je odvážný. Já jsem čekal, že se do nich někdo pustí, když tam ta holka nebo ta slečna učitelka zpívá, že distanční, frontální výuku zachránili webky, jo. Ale nikdo se do nich nepustil zatím, jo. A je to super. A mně v tom textu strašně moc se líbí jedna věc. Ona tam zpívá, že jí chybějí ty děti a že jim chybějí... No, to je hned na začátku. A že jí chybějí ty chyby těch dětí. Přesně, ano, to je ono. Jo. A to je úžasný, protože prostě práce s chybou, to je něco, co nám tady jako dost, bych řekl, chybí. A jako pracovat s chybou ve škole, to je... Dle mého názoru je to jako, není to jednoduché, ale je to úžasná věc a je to nejlepší možný způsob prostě... Já jsem vždycky taky říkal, že třeba kor v té informatice, že tam se těma chybama učíme úplně nejlíp, že jo, když si třeba něco smažeš omylem, jo. No. A nebo děti třeba, když mě píšou březový, jakože oni odezají úkola a napíšou, že nemám to ale dokonale, tohle jsem nevěděla a já říkám, to vůbec nevadí, tak prostě to zkusíme nějak jinak, no, nebo zkusíme na podruhý, na potřetí a to si člověk nejlíp samozřejmě zapamatuje, takže opravdu jako to, že se oni takhle postavili těm chybám, mně to připadá úžasný, no. No, jako mně se to jako opravdu, jednak se mi to dostává pod kůži čím dál víc a jako já znovu se opakuju s tím, že možná prvotní byl ten, bylo to video, to vizuální, pak i to sluchový, no a teďka, když se člověk jako pouští si to víckrát, tak se zamýšlí i nad tím textem, co tím chtěli říct a co jako je třeba trápí nebo na co naráží. Je to hodně zajímavé, já ještě se k tomu obsahu taky vrátím, ale ještě něco k těm chybám, jo, já teďka taky řeknu něco, co asi nebude úplně příjemný, ale
Ono to přišlo jak blesk z čistého nebe, když já jsem vlastně točil to video o autorském zákonu v hudbě. Mm-hmm. A tohle to na mě, ten jeden učitel, který je můj kamarád na Facebooku i ve skutečnosti, tak to tam nazdílel a já jsem si říkal, no tohle je přesně ono, to je ten krásný pozitivní příklad. No, tak to já si přesně pamatuju, že se ráno v posteli najednou skoro zahýkal, že tohle to je přesně počkej, ono. Hele, no, zahýkal nad videem, že jo? Že to je přesně ono, jsem zahýkal v posteli, ano. No, tak já nevím, jestli třeba ty diváci stojí až o takovýhle intimnosti naše, ale je to pravda, já jsem v posteli hodně věcí dělal v posteli jako do práce. Nicméně, ty jsi byla tak hodná, že jsme zavolali panu řediteli. A pan ředitel říkal, že to můžu použít. A já jsem říkal, pane řediteli, to je úžasný, protože vy jste prostě z hlediska autorských práv, to je úplně dokonalý. No. A on říkal... A on se tak jakoby trpce pousmal, že? No a říkal, jo, však my víme, my už jsme taky platili pokutu, takže my víme, o čem to je. A mě tohle udělalo ohromnou radost a i to, že ten ředitel se nebál to přiznat, protože upřímně já znám pár škol, kterým se to stalo taky, ale oni se tím moc nechlubí. Jo, takže řekl bych, že práce s chybou je v DNA ty školy. Jo, a je to naprosto jako úžasný. Jo. No a ještě jedna věc mi na tom přijde úžasná. A já jsem ten den měl opravdu na to jako bohatý na tyhle ty zážitky, protože druhý bylo gymnázium vlastně Amazon jo, který udělali taky, dáme zase ten odkaz pod video, úžasná, naprosto úžasná práce, profesionální. Podíleli se na tom taky učitelé a jako hodně se na tom podíleli. No ale mě to připomnělo, že to, co jsem doteďka znal, jako upřímně řečeno, z první ruky hlavně z Březový. Všechny tyhle ty klipy mají společný to, že tam ta škola působí jako jeden tým, včetně všech zaměstnanců, jako je třeba školník. Jasně, u toho, na té úprkovce školník jede na tom traktorku a má... Jasně, v Amazonu zase počítač. Nádherná scénka s paní uklizečkou, jo, a s administrativníma pracovníkama. A tohle je přesně to, co prostě, jako já jsem, jakoby, můžu to potvrdit, že třeba ty Březový se takhle vždycky to zdůrazňuje, no, že to všichni si, jsou jeden tým. Já si vzpomínám, když jsem byla vlastně úplně poprvé v Březový, to už je x let zpátky a byla jsem tam s kolegama, bylo nás tam 5 a přijeli jsme tam večer a pan ředitel nás tam pozval do místní hospody a byli tam všichni a tím myslím, že uklizečky, kuchařky, školník, prostě všichni. On pozval vlastně, nemůžu říct celý sbor, ale celý všechny zaměstnance. No a my jsme se představovali a bylo to děsně fajn. Jako, no. To jsme se teda ještě vešli všichni do té hospody. Což no. mi asi v současné době nebylo, ale bylo to hrozně fajn. No. Jo. Aby to tady nevypadalo, že opravdu to nějak taháme za vlasy, nebo to já můžu za sebe třeba říct, že a snad se nikdo neurazí, že třeba tohle to je to, co já cítím teďka v Kuklenách, jo, tady v Hradecké škole. To je přesně o tom, jo. A pan ředitel, já mu říkám, tady potřebujete natáhnout nějaký kabely, ať to udělá pan školník. A on říká, víte, pan školník už má dost jiných jako starostí a tak dále. A je tam prostě vidět, že opravdu tam to berou jako jeden tým a působí, tak jo. No, spíš je podle mě důležitý, aby to vedení školy, nemusí to být jen ředitel, ale zástupce, prostě aby vedení školy si uvědomilo, že jako ty ostatní jako pracují a dělají to, co mají. A aby jako je občas za to třeba jen slovem pochválili nebo něco takového. Jo, že jo. Aby vlastně ty, teď to asi špatně vyzní, řadový učitel, aby věděli, že to vedení ví. Jo, a to si myslím, že je hrozně důležitý. A možná se někdy za to někdo stydí, jako říct, jo, pochválit. Já přesně vím, o kom mluvíš, nebudeme naši kamarádku společnou jmenovat, ale je to tak, v tom školství, co já teda můžu říct čistě svědomím, je spousta opravdických tříčů, pořád ještě tam jich je hrozně moc těch tříčů, který jakoby spoustu věcí berou za samozřejmě, jenomže si neuvědomujou, že ten ředitel má na starosti celou tu školu, že to je třeba 200 zaměstnanců a on prostě neví, nebo ten zástupce neví, nemusí vždycky vědět, co všechno úžasně ty lidi dělají. Takže... A když po nich pak chce teda, aby to nějak konkretizovali, tak to není jakoby potupa toho učitele, ale prostě on si v tom chce udělat pořádek a chce mít přehled, protože to všechno třeba nestíhá. No, Martino, já upřímně řečeno teda, to jsem opravdu zvědavý, jaký komentáře budou pod tímhle videem. Jsme se od pozitivního
videa z utrkovky dostali trošku někam jinam, no, tak jako... No jo, no. Jo, ale já si myslím, že je to důležitý, no, že jako... Jo. A taky jsem ještě chtěl říct, že to jsem si teďka vzpomněl, že opravdu já si strašně vážím právě toho, že nám ty lidi jako napsali a že nám... Ne, samozřejmě si vážím kamarádů, který nám napsali, kamarádům, který nám dal nějaký palec nahoru a tak, ale i těch cizích hlavně, který vůbec neznám. A to mně připadá úžasný. A vlastně to na to navazuje, že třeba někde, já nevím, v Plzni, jo, může být člověk, který má podobný pocit nebo podobný smýšlení a my mu můžeme tím jako... třeba jako ho trošku podpořit, že jsme, jo, na stejný, že jsme jako na stejný vlně. A... No a když teda říkáš, jako teda bavili jsme se o tom, že je dobrý, jako, aby vedení školy vědělo, co dělají ty kantoři, tak já jsem třeba taky ráda, když mi někdy řekneš, že víš, co doma dělám, že uklízím a že ty ponožky sami nenaskáčou do šuplíku a podobně. Takže jako já bych řekla, že to není jen v té škole, ale jako... To je ale přesně ono a to je o tom i o tom, že oni když působí jako tým, jo, jak jsme se tomu vyjadřovali na začátku, prostě oni tímhle tím samozřejmě dávají příklad, no, tak to, co jsi řekla, tak já si zase jako úplně nemyslím, že bych tě jako nějak, že bych ne, to... Ne, já jen říkám, že jsem ráda, když mi to občas jako řekneš, jo, jo, a ono jako... Asi to vnímáš, ale člověk někdy je v takové situaci, že si myslí, že to ten druhej nevidí a že teda jako dělá, padá hubou na ústa a ten druhej prostě to bere jako samozřejmost, tak si myslím, že i v tom vztahu je dobrý občas říct, že no se opakuje člověk, ale jako nebrat to všechno automaticky. No jasně, a tak je to i model, který pak dáváme dětem, že to jako, no... Teď jsme odpočili, no. Ale já teda, když už jsme u tohle, tak to, já bych byl pokrytý, jestli bych to nějak popřel. Já to říkám často, o mně se to jakoby ví. Prostě já mám takovou tu teorii, že za každým úspěšným mužem stojí žena, jo. A jako prostě, když třeba i sama, když jsem dělal doktora, tak jsem ti děkoval, že... Jasně, ve tři jsme měli svatbu a o půl třetí si slejzal z patra od počítače. Super, no. Myslím, když jsem... Na to nezapomenu. I tvoje maminka byla nervózní, kde jsi a co tam děláš. Tak dobře, no. Ne, já jsem chtěl říct, že když se po mně chtěl nějaký ten pak projev, že jsem vlastně mluvil za ty ostatní, tak jsem taky říkal, že jako hlavně je potřeba poděkovat rodině a manželkám, protože prostě ta podpora, pokud tam jako není, tak nedokážeš nic, jo. Takže... Tohle jako není úplně jako samozřejmý možná, ale já to tak jako cítím a vždycky tak cítil a mám takový jako i model, bych řekl, z domova, jo, že prostě nevím, no. Tak nějak se nám zas nedaří ta sváteční a veselá atmosféra, no. Začali jsme práci s chybou, no, jo. Tak jako... Hele, mě napadla taková historka, aspoň aby jsme trošičku to odlehčili, jak jsme se bavili tady o tom, že za náma to sklo, jak tam bylo, jak se tam odráží teda ta silnice. A odrážela. Nebo odrážela. A teďka ty lidi napsali, hele, jako jak to, že jsi to vydržel couvat celou tu dobu, jo, a tak. A jiní psali, a mně se z toho dělá špatně, no. A David nám napsal, kamarád, že strašně dlouho jako si fakt myslel, že couvu, a pak, že mu to vlastně došlo, jo, že... Praktická no, aplikace. No tak jako David. No ale mě napadlo taková, jako jsem si vzpomněl, taková jako na odlehčení teda historka o tom, že někdy ty věci na první pohled, a ve školství s tím hodně často jako zápasím, jo, že na první pohled něco může vypadat jakoby trochu jinak než je, tak já si vzpomínám krátce po revoluci, když moje babička se poprvé viděla s prezidentskou ochrankou, jo. Mm-hmm. A moje babička učila v mateřské škole a měla tam i děti, které byly prostě nedoslýchavé, jo, a myslím si, že i po revoluci pak už to bylo, že ty přístroje pro ty nedoslýchavé vypadaly tak, že jo, že jsi měla teďka takhle, no, jako tadyhle na krku drátek, a tady takový ten drátek, no, jako taková ta srolovaná telefonní šňůra, šňůrek, jo, prostě tam byla šňůrka, jo, a bylo to, většinou, co si já teda pamatuju, to bylo bílý ta šňůra, jo. A takže skončil jako... Skončil z toho, že babička se poprvé potkala. Jasně, takže na tohle ona byla celkem jako z práce zvyklá.
jo. A no? Když poprvé se udělala s tou ochrankou, tak tam prostě potom říkala, no, tak já teda jako musím říct, že ty kluci, to jsou takový všechno fajn, mladý, sympatický kluci, chytrý, opravdu bezvadný. Ale to si ten pan prezident nemohl vybrat nějaký, který dobře slyšej. Teď oni mají všichni naslouchátka. Oni měli z těch Motorol, že jo, v uchu prostě to, a to jako to nesundali to, jo. Nesundali, furt s tím jako chodili, furt to měli. Ono, co si budem povídat, byla to taková trošku imič. Pamatuješ na osobního strážce? Osobní strážce, tak jako táta mi vyprávěl, když tenkrát dávali osobního strážce na jedničce, nebo kde to bylo v televizi, tak druhý den přišel do práce a všichni kluci tam takhle stáli s těma skříženými. Já to jíka nemůžu ukázat, že jo, ale prostě samý Kostnerové tam byli, jo. Jo, no, takže to bylo... To si pamatuju, jak to líčil, že? Jo, no. I tmavý brýle a prostě ty jasně, gesta, ty gesta, a ty postoje. Všechno. A já vím, že jako, já jsem to i mockrát zažil, jako, že jsem je tam takhle jako viděl, jak to. No, takže tak, všichni no. Všichni nedoslýchaví, podle babičky. Všichni nedoslýchaví, no. To je hezký, no. A víš, co mě ještě k tomu napadlo, těm vysílačkám? Že pamatuju, když to začínalo, jo? Když vlastně tady žádný vysílačky jako nebyly, byly jako ty jako z těch komunistických filmů, co známe z těch komedií. Já pamatuju vysílačky pro děti. Jako. Jo. No, tak ale ono to zase nebylo o tolik lepší. A, tak jsem si vlastně vzpomněl, s jak malou technikou, nebo s jak jednoduchou technikou oni mohli chránit prezidenta, víš? A že my někdy máme pocit, že prostě potřebujeme taky takový ty... Myslíš jako extra šroubovák na tento brutu a podobně, jo. Mě něco připomíná. Ano, jo, ale, jako... jasně, ale já jsem tím chtěl hlavně říct, že když třeba někdo točí na obyčejný mobil pro děti výukový video a prostě nemá nic lepšího, takže to jako neznamená, že to bude špatný a že by to měl jako vzdávat, že by se na to měl prostě vykašlat, jo. A protože my taky tady točíme na něco prostě, co máme k dispozici a mohli jsme si to jako dovolit. Mimochodem, ještě bych chtěl taky říct teda divákům našim, že... Posluchačům. Nebo posluchačům, myslíš na ten zvuk, že jsme si teda objednali klopový mikrofony a zkusíme, ale oni jsou pořád ještě na cestě, takže uvidíme, no, tak možná, že pak i ten zvuk třeba bude lepší, jo, ale že jako opravdu... Teď je to autentický záznam jízdy mokrem. No, je to tak, jak to je a prostě nedá se nic dělat, no, a většinou lidi, který... A nemluvím teďka o youtuberech, ale obecně jo, ty lidi, co něco jako dokázali, jsou v něčem úspěšný, tak jako málo kdo začínal s tím, že měl nějaký špicový vybavení, jo. Tak jako... A jak říká Petr Voborník, postupně to vylepšuju a čekám, až mě koupí Disney, že jo, takže... A Petr Voborník je úžasný a myslím si, že za ním jsme si měli udělat někdy výlet, protože to je teda youtuber opravdu par excellence. Má pouzelný videa na programování. Jeho videa jsou naprosto úžasný a on nemá nějakou úplně super techniku, ale on teda... On to má metodicky jako vymakaný. Má to metodicky a technicky to má dokonalý, on se s tím strašně, a teď budu hledat špatně nějaký slušný výraz, hrozně moc času a energie věnuje postprocesingu. Jo, tak já bych to řekla na 4 písmenka. No, on taky říká, že s tím hrozně... 4 písmenka, ale jako dobře, no, nemůžeme. No. Až to nahrajeme vždycky na ten YouTube, tak tam máš, toto video není vhodné pro děti, nebo tak nějak. Jo, jo, a taky nám psali kamarádi, nebo i ostatní, že jako youtubeři bychom měli vybízet lidi k odběru. Takže já řeknu, jestli se vám tohle video líbilo, dejte like. Nevím, dneska teda jako. Jo, ale počkej, ono to video ještě vlastně neskončilo, tak to jsme měli jít na konci, jo. No, dneska je to takový, bych řekl, hodně ukecaný, no, nebo takový, že skáčem z jednoho do druhého, ale tak od toho jsou ty komentáře, aby nám pak lidi napsali, jako co se jim líbilo, co se jim nelíbilo a tu formu budeme prostě hledat, no. Někdy se to povede líp, někdy hůř, a to si myslím, že je i docela fajn příklad, když někdo uvidí prostě, že jako, i když tam bude úplně blbý video, tak jo, prostě tak se k němu nějak musíš postavit a... A nebo o tom, co si myslíš, že je skvělý, tak třeba se někomu líbit nebude, že jo? A teď už se tak trošku připadám, že jsem jak nějaký takovej mobilní filozof, jo? Jak nějaký papa mobil, kdybychom měli, kdybych tady stlal moudrama, tak na to kašlem a jdem na nějaký hezký téma zase. No už jen krátký, za chvíli jsme na místě. Jo, tak to bychom ještě měli říct, že dneska
taky mě to teda vůbec nepřišlo důležitý, já se omlouvám, nepřišlo mi to důležitý, ale že bychom měli ukázat to kafe. No jako, abyste si nemysleli, že jezdíme do kavárny, my jezdíme na náměstí, kafe si koupíme do kelímku, otočíme se na zámek, kocháme se náměstím a zámkem, no a to je v současné době naše jízda na kafe. Ale i tak já si to moc užívám, protože to je prostě, to je nějaký ten čas, kdy můžeme být prostě spolu. A proto jsme taky řekli, že tohle je vlastně náš čas, kdy jsme spolu, kdy jsme v autě, kdy máme čas. Teď by někdo mohl říct, no tak ty blbče, tak proč to točíš na kameru, jo? Ale já si myslím, že tohle je právě naopak super, že můžeme prostě ukázat lidem, jako, jak žijem a že mám třeba kuhy pod očima, protože jsem nespal, protože jsem řešil nějaký trable ve škole, nebo... No, to je život. Je to pěkný na to kafe. No tak jo, takže to už dneska ukončíme, protože jsme skoro dojeli, ale já bych teda ještě ukázal pak to kafe. Ukážem pak to kafe, že fakt máme kafe v kelímku. Tak jsme na místě, Martina šla pro to kafe a já, protože tady nemáme ten odraz teďka, tak bych vám aspoň ukázal, snad se to nějak povede, vlastně na co se z toho auta koukáme, abyste viděli, jak ta naše neděle sváteční vypadá. Tak výhled z auta už jste viděli, Martina přinesla výbornou kávu, někdo se nás ptal, kam to jezdíme, tak ten podnik se jmenuje Celadon. Jo, kafe Celadon, výborná kavárna, můžeme ji doporučit, rádi ji doporučíme. Tak na zdraví. A já vám taky bych chtěl asi popřát, abyste to všechno zvládli, abyste měli hodně energie, tak aby prostě to všechno dopadlo dobře a abyste se nenechali se otrávit taky, že jo. Tak. A dejte nám like nebo odběr nebo nedávejte nic. Napište nám, jak se vám to líbilo. Mějte se hezky. Mějte se hezky.